se samozřejmě posunul a posouvá se každý rok a snaží se opravdu držet ten prst na té doby. Ne, jinak tomu bude i letos, konec konců už ten plakát a ta hra se slovy věčnost, věcnost, se tam samozřejmě... Věrnost. Věrnost, tak, kterou my samozřejmě dodržujeme v souvislosti s tímto festivalem, ale samozřejmě ptáte se v souvislosti s příštím ročníkem, který bude 20., který bude jubilejní, jestli už teď se něco chystá, jako taková drobná předoslava této 20. Je to tak, chystá se 20. ročník, který by měl být opravdu ten oslavný, a my, pokud budeme opět znovu pozváni, tak bychom ho skutečně chtěli udělat nejbombastičtější, co to kdy bylo. Čili jsme si řekli, že náš standard je bohužel nepřekonatelný a jediné, jak to můžeme udělat, je snížit tu laťku pro letošní ročník, aby to příští rok skutečně vylítlo. Je tam samozřejmě skrytá šance, že tu laťku nasadíme tak strašně nízko, že už na příští ročník nebudeme pozváni, což by se samozřejmě uhladilo všem. To je pravda. To by se, jak se říká, hodilo. No, my jsme se rozhodli, aby jsme to tedy nějak ozvláštnili, že se o to pokusíme minimálně tím, že část toho přenosu se pokusíme udělat ve verší. Uvidíme, jak se nám to povede a jestli to vůbec bude nějak zábavné. Ano. Třeba například takový první příklad takového veršování je třeba, jak se tě Jirko daří v hlavě, když potom... máš máslo na hlavě. Tak vidíte, ono to bude a vidíte, že ten laťka je opravdu hodně nízoučka, takže samozřejmě žádný nezval nebyl pozván.